Žij s mírem v srdci. Eduard Tomáš, český mystik, duchovní učitel a spisovatel. Společnost bude vždy taková, jací jsou lidé, kteří ji tvoří. Nejlepší lidé jsou ti, kteří žijí v pravdě, v sebepoznání. Takoví vyzařují mír již svou existencí. Jsi-li však sám neklidný a mocného ega, jak můžeš doufat, že budeš někdy vyzařovat mír? A bez míru v srdcích lidí, to je bez poznání sama sebe, co se stane s jejich společností? Proto žít vědomě s mírem v srdci i teď, jako bys už byl v poznání. Žít trvale s myšlenkou na já ve svém duchovním srdci. Abys to vůbec dokázal, říct se těmito základními pravidly. Za prvé, žij nepřipoután k ničemu na světě kromě Boha nebo já. Jinak není možno dosáhnout osvobození. Za druhé, pusť se svého ega, hlavně jeho tužeb a vášní, pak bude vše dokonalé. Za třetí, uvědom si, že myšlenky ani city nejsou tvým pravým já. Jak přijdou, zase odcházejí. Tvé pravé já vytrvá, neboť je věčné. Za čtvrté, nezkoumej své myšlenky ani pocity, pak bude mysl klidná. Radost zůstane i nadále radostí a smutek smutkem, ale vše bude čiré a prosté. Za páté, odhoď vše stranou a žij tak, jako bys nic nevěděl a kromě poznání ani nic nechtěl vědět. Pak bude vše čiré a prázdné. Za šesté, za žádnou cenu se nepřipoutávej k myšlení. Nech zmizet své názory a zmizí i problémy. Vyzkoušej to. Za sedmé, žij v teď. Za osmé, postav se naprosto indiferentně ke chci a nechci. Pak zmizí každý klam a většinou i bolest. Za deváté, pamatuj, že vše, co má jméno a tvar, je jen a jedině prázdno. Nemysli příliš na své chyby a hříchy. To všechno jsou objekty, jako všechny tvé myšlenky. Ty se ztotožňují s átmanem, jež není objektem, neboť jsi to ty sám. Chce to trošku odvahy a přenesení pozornosti na mír v pozadí mysli. Pozornost na pozornost. Ta nesmí jít ven, jak to obvykle dělá, ale do sebe. Není to akce pomalá, ale okamžitá. Člověk se nezabývá hříchy ani ctnostmi, ale náhle poznává já, nebo alespoň jeho emanaci. Při tomto obratu vždycky zasahuje milost. Je to rychlý posun vědomí z egoistických myšlenek na átmana, na mír v srdci, na to, co je za myšlenkami. Pak žije člověk s mírem v srdci, mírem srdce. Nemysli na to, co jsi měl dělat nebo neměl dělat, ale žij s mírem v srdci. Je to prudký revoluční obrat v jogínově cestě. Není to egoistické snažení, ale náhlé upření pozornosti na cíl. Je to skok, je to ztotožnění se s vlastní identitou,
udržení se v ní až do osvobození. Eduard Tomáš. Lidi dostávají to, jaký jsou. Nikdy nedostávají nic jiného. Proto když se nezmění lidi, tak se nezmění situace. Tady se musí začít, v srdci se musí začít, ne někde, Bůh ví, kde je nějakého kostelíčka, nebo já nevím u čeho. To už je jedno, nebo u karet, to je furt jedno. Musí se začít v srdci. Když se změní povaha člověka, změní se i svět. Jinak to nejde, protože tady je základna. Že myšlenky jsou, jako bych řekl, podkladem skutku. A skutky jsou výslednicem těch myšlenek, ale jsou to přímo, jako bych řekl, tvoření toho světa. Teď podle toho se to dělá. Podle toho jsou války nebo nejsou války. Že? Vy to se naštveš nebo seš hodnej. No, tak, takhle to bude. Lidi si to udělají sami. Ne, aby přišel nějaký Deus ex machina a tady to nějak vyřizoval dodatečně, tak jenom nějaký takový zásah, to sotva. To bych nevěřil, ale lidi si to dělají sami a taky si to sami musí upravit. A proto my se snažíme do lidí dát trošku tu touhu po té pravdě. Ono se tomu dá říkat všelijak, třeba Pán Bůh, ale stačí tomu říkat pravda, jako tomu říkal Jan Hus. Jo, to je takový krásný slovo. Já tomu taky většinou říkám pravda. Ale pravda existuje. Ona je základem toho všeho. To je právě to krásné. Kdyby se na ní lidi otočili, tak dostanou i inspiraci z té pravdy. Oni nebudou špatní, oni nebudou sobecký. Oni nebudou takový, jak bych řekl, liškovitý, takový mazaný, jako se teďka celý svět vytváří. I ten kapitalismus taky není ideální. Po této tý stránce se to pere daleko víc než předtím. Jeden se tahá od druhého a pořád jde o ten majetek zatracený. Pořád jde jenom o to chramulit kolem seba, honem já, abych měl, a ten druhý třeba nemá nic. Ono to není jenom v tomhletom, že by to v kapitalismu bylo takový desvatý. Není to pravda. A co si musíme uvědomit? Že budeme mít takový prostředí, jaký budeme sami. Takový prostředí budeme mít, jak si ho uděláme. Když budeme dobrý, bude dobrý. Když budeme sobecký, bude sobecký. Je naprosto jasné.